Ahoj přátelé, tohle je Generace Y. A dnešní díl bude trochu jiný než všechny ostatní. Budeme se bavit o projektu Pragulik, což jsou prohlídky Prahy očima lidí bez domova. Jak říká jedna z jeho zakladatelek, Tereza Jurečková, která bude dnešním hostem. Společně se vydáme také na jednu z prohlídek. Karel Lampa alias Karim nám ukáže odvrácenou část Prahy. A vy jste chtěli vědět, jak to vypadá v Praze jinak, jo? Že se nebudeš potom bát chodit po Praze. Uvidíme, no. Ahoj, Terezo. Ahoj. Sešli jsme se tady na hlavním nádraží v Praze, což je docela příhodné místo pro to, o čem se dneska budeme bavit, ne? Přesně, no. Je to takové epicentrum bezdomovectví. A kdo je pro tebe bezdomovec? Když řeknu bezdomovec, tak si spoustu diváků může představit prostě rozdílné věci. No. Někdo si představí homelessáka, co leží někde pod mostem, někdo si představí člověka, který má složitý životní osud. Kdo je pro tebe osobně bezdomovec? No, já to vnímám v takovém tom jako nejširším významu, to znamená, že to jsou i ti lidi, kteří jsou v těžké životní situaci, protože to je vlastně u nich hodně jako nestabilní a kdykoliv se můžou ocitnout na té ulici. Co vás pošle na tu ulici? Jaká věc? Ano, mentální poruchy, co ještě? Drogy, alkohol, závislosti, ano, automaty, dluhy. Co ještě vás tam pošle zdravotně? Rozvod určitě. Co ještě vás tam pošle zdravotně? Mimo? Ano, postižení. A? Co ještě? Ano, sexuální orientace. To je to, co jsem chtěl vědět. Že i sexuální orientace vás může rodič vyhodit. Nebo vy se postavíte na vlastní nohy sami v velice mladém věku. Jak to teda vlastně celý vzniklo? Ty jsi říkala, že jste byli tři studenti, kteří se rozhodli tohle založit, tak jak ten vznik teda probíhal? Jo, to je taková hrozně nezáživná historka. Ale mě zajímá, mě přesto tahle nezáživná historka zajímá. Já bych to docela jako zařadila, že to je první věc, na kterou se lidi zeptají. Jak vás to napadlo? No, přesně. Dobře, jak vás to napadlo? Tak, my jsme měli vlastně na magistrovi na škole vysoké hodiny sociálního podnikání, nebo sociální ekonomiky ještě. A to je vlastně to, co my teď děláme, sociální podnik. A to byl vlastně něco, co nás vůbec donutilo se o to víc zajímat. Šli jsme do Impact Hubu, což je takový coworkingový prostor, a tam jsme se zúčastnili zahajovacího večera soutěže Social Impact Award. Jo, pořád nezáživný, jo, vím. Ale tam jsme si poslechli nějaké ty příběhy. A přijde nějaká dobrá pointa? Ne, nepřijde. Ale chtěl jsem, jsem to slyšet, no. Takže musím si to vyžrat dokonce. Přesně. Takže tam jsme poslouchali prostě ty projekty ze zahraničí, které byly docela fajn. Takže jsme se rozhodli, že se tam přihlásíme do té soutěže, ale ještě jsme neměli ten nápad, jo. No a když jsme se vraceli domů tady z téhleté akce, tak u Anděla, u metra už jsme měli trošku pár sklenek prostě popitých, takže jsme byli dost kreativní. A právě jeden z těch nápadů, který tam padl, tak bylo to, že by bezdomovci mohli provázet Prahou, protože jsou vlastně ti, kteří znají ulice města nejlépe ze všech. Jo, takže jste se ožrali a pak jste měli šílený nápady. A z toho zešlo tohle. Já bych řekla, že to byly tak dvě skleničky, víc ne. Jo, tak jako i dvě skleničky někdy jako dokážou hodně. No jo, určitě se člověku tak jako uvolní přemýšlení. A najednou je z toho Pragulik. No, je z toho třeba Pragulik, no. Je to dobrý. Pragulik se to čte. Já to furt čtu Pragulik, no. Klidně můžeš. Proč je Katka jediná, kterou kluci nevyhodí ze sexuálních zón? Ne. Nesouvisí to se slávou dokumentu, souvisí to s něčím jiným. Ano, nedistribuje, chodí za drogy. Vykradla třeštíkovou, bere 2,5 gramu heroinu třikrát denně nitrožilně, utekla z 15 odvykaček. Proto je jediná, kterou heteráci odsud nevyhodí. Nechodí za prachy, chodí za psanička drog. Pro jakou sortu lidí si myslíš, že je ten Pragulik určený? Nebo s jakýma lidma se na těch vašich prohlídkách nejvíc můžou lidi setkat? No tak, když se zeptáš, pro koho to je určené, tak by to mělo být jako pro všechny. Samozřejmě. A kdo chodí nejvíc? Nejvíc chodí... Chceš vidět takový ten profil, jo? No, jasně. Tak jsou to ti lidi, 25, 35 let, jsou to trošku víc ženy, vyšší vzdělání, vyšší střední třída. Vy těm bezdomovcům, nebo průvodcům, platíte?
Mm-hmm. Kolik jde Pragulicu a kolik jde tomu bezdomovci? No, kolik jde nám to záleží na tom, kolik přijde lidí na prohlídku, ale průvod se dostane za každou prohlídku 353 korun hrubého. Mm-hmm. Plus potom dýška, že jo, od lidí, když se jim ta prohlídka líbí. A ty z Pragulicu žiješ? No, teď je to moje hlavní práce momentálně. Mm-hmm. A mě by zajímalo, jestli to jakoby nekazí trochu dojem, když těm bezdomovcům vlastně platíte, některý už asi zřejmě ani nejsou na ulici, ale žijou někde na ubytovně, jestli to jako trochu nekazí dojem toho projektu, kde mají provádět bezdomovci a přijde prostě vysprchovaný borec z ubytovny, tak jestli to jako, jestli to nekazí trochu dojem. A přijde ti to kazí? Mně to tak nepřijde. Mně ne, ale někteří diváci by si to tak třeba mohli vykládat. No. A to je právě to, co se snažíme. My prostě říkáme, že lidi na ulici nejsou jenom ti, co se prostě sedí na těch lavičkách, pijou krabičák, že to je jenom určitá část. No to jsou ty stereotypy a ty my právě bouráme tím, že vám prostě přijde na prohlídku člověk, o kterém by vás ani nenapadlo, že prostě je v takovéhle životní situaci. Byl s Karimem nebo s jinými průvodci někdy problém? Že třeba nepřišli nebo prostě nějak sabotovali tu prohlídku nebo cokoliv? Tak Karim, ten je zrovna hodně zodpovědný, ten chodí, jak vidíte, půl hodinu až hodinu před prohlídkou na stanoviště. Nahoře máte drogy, u metra zloděje feťáky, u obou stran. Tamhle máte krakovskou, pod tím máte smečky. Černoši v červených oblečeních, sexuální služby. Dámy, můžete skončit jako pracovnice, pánové jako klienti. Černoši v civilu, včetně těch, co nás zdravili, jeden byl červeným, jeden je v civilu, ty v civilu, drogy, falešné valuty, kradené věci, jo? Červený oblečení, jenom sexuální služby. Ale samozřejmě se stávalo, že hlavně během školení a těsně po něm, tak lidi prostě někdy měli zábrany a byl problém, že na tu prohlídku nepřišli, ale naštěstí to byly většinou ty cvičné prohlídky. Stalo se nám třeba, že jednoho průvodce nám před prohlídkou zmlátili, druhého prostě odvezli na jibku, takže to se stává, že prostě na tu prohlídku nikdy nepřijdou, ale je to třeba dva případy z 5 000. Jak na to reagují třeba ostatní bezdomovci, co v tom Pragulicu nejsou? Já bych chtěla, abyste se jich zeptali. My jsme se šli zeptat a cestou jsme narazili na tohodle borce, bezdomovce imitátora. Já se domnívám jako jakýsi rezident nebo rádoby prezident, že jsem velice rád, že jsem dneska potkal jakousi českou komunitu, která se nazývá Český národ. Děkuji vám. Znáte takový ten projekt, ten Pragulic, jak ty bezdomovci provádějí po té Praze? No. Znáte to? Znám. A co si o to myslíte? No, že to v pohodě. Můžu ještě, prosím vás, akce na, jenom na ten, můžu vám převést guvernéra Kalifornie? Jistě. Terminátor. Dejte. Hasta la vista, I'll be back. OK? To bylo to dobrý lidi, ne? Děkuji. Bůh ví, třeba budoucí hvězda Praguliku. Tak tohle byla Generace Y, další díl. Díky, že jste se dívali a příště zase čau.